Součástí většiny domů u nás je komín a proto nesmíme zapomínat na jeho pravidelné čištění. A právě tohle téma jsme pro vás vybrali do dnešního pořadu Vaše peníze. Vítám vás u něj. Loni v Česku hořelo kvůli vadným komínům 1296 domů. 3 lidé při požárech bohužel zemřeli. Dalo se tomu nějak předejít, tak i na to se zeptám mého dnešního hosta, komíníka Michala Kožíška. Pane Kožíšku, pojďme si na začátek ty komíny nějakým způsobem rozdělit. Co mohou lidé na svých domech za komín mít? Tak máme komíny od spotřebičů na tuhá paliva, kapalná paliva a plynná paliva. O všechny tyto komíny je nutno se starat, jelikož většinou prochází konstrukcí celého domu a v případě požáru nebo nějakého problému je ohrožen kompletně majetek a všechny osoby, které se nacházejí v objektu. Co všechno se vlastně může stát, když komín není v pořádku, ale lidé se na tu kontrolu lidově řečeno vykašlou? No, určitě se na to nevykašla z toho důvodu, že vlastně chráníte svůj majetek a životy svých blízkých. Jo. Takže už jsme viděli lidi, kteří se přiotrávili plynem, jelikož neměli vyčištěný komíny od plynových spotřebičů. Viděli jsme vyhořelé chaty, vyhořelé baráky. Dost často se setkáváme s tím, že nemá člověk udělanou tu kontrolu, tak pojišťovna nehradí vůbec nic. Ale v případě, že máte udělanou kontrolu a máte pojistku správně napsanou, tak následně pojišťovna nedělá problémy ani s rekonstrukcí dané spalinové cesty. A co tedy máme dělat pro to, aby bylo všechno v pořádku a byli jsme v bezpečí? Určitě jednou ročně nechat prohlédnout komíníkem u spotřebičů kondenzačních. Stačí jednou za 2 roky nechat prohlédnout komíníkem. Na chatách také jednou za 2 roky. Ale doporučuji provádět tuto kontrolu pravidelně každý rok. Nejedná se o revizi spalinové cesty, ale jedná se o pravidelnou kontrolu. Revize spalinové cesty, což je častý omyl lidí, se provádí v několika případech, jako jsou výměna spotřebiče, změna typu paliva po požáru a tak dále. Může si majitel domu vyčistit komín sám, aby ušetřil? Může si vyčistit ten komín sám, jen je potřeba dodržovat pravidla, použít na to správné vybavení, tak, aby nedošlo k poničení dané spalinové cesty. Není to tak jednoduchý, protože vlastně každý komín potřebuje trošku jiné vybavení, protože třeba komíny s nerezovou vložkou tak se nemůžou čistit běžnýma ocelovýma kartáčema a tak dále, protože vlastně v tu chvíli by se dala tam zanést korozní infekce do toho materiálu a vlastně ten komín zrezne zevnitř. A jak taková kontrola komínu vypadá? Co všechno vlastně děláte? Vyčistím spalinovou cestu, zkontroluji přístup, jestli jsou dodrženy bezpečné odstupy, jestli okolo komínu nejsou hořlavé konstrukce, dále zkontroluji to samé okolo spotřebiče a následně začnu s čištěním. Vyčistím spalinovou cestu, po případě vyčistím kouřovod, když je to zapotřebí. Když přijdete na nějakou závadu, jak se to řeší a co vlastně nejčastěji děláte? Druhů závad je spoustu, ale většinou se přejde k nějaké stavební úpravě. Když třeba komín má vnitřní pouzdro rozsypané, jeho konstrukce není dále pevná, přichází na řadu vložkování nebo zbourání daného komína a vystavení nového. A pokud by tedy byl problém, tak nakolik taková oprava může přijít? Určitě spalinové cesty nejsou levnou záležitostí. V případě frézování, vložkování spalinové cesty můžete počítat přibližně okolo 3 až 5 tisíc za běžný metr. V případě stavby nerezového komínu 7 až 10 tisíc. Ale není to ty pouze s tím, že by si člověk kupoval jednu rouru, ale celý komín se skládá ze spousty různých komponentů. S ohledem na to roste cena daného systému. A na závěr se ještě zeptám, kdy je dobré ten komín kontrolovat, abychom si tu kontrolu včas objednali. Na jaře. Nečekejte na 1. září, protože sami sobě prodlužujete vlastně čekací dobu. Nejlepší přestanou s topením, automaticky volám komíníka, objednávám se, kontrola a čištění se udělá v létě. A já jen nakonec připomenu, abyste před příchodem komíníka nezapomněli netopit. Kontrola komínu by pak totiž nejspíš nebyla možná. A to už je pro dnešek všechno. Užijte si zbytek večera a já se na vás budu těšit opět příště.